Posloucháte radiožurnál, vysíláme z našeho přenosového vozu Airstreamu. Jsme v Praze na Albertově, kde se před 30 lety děly věci. Průvod studentů vyrazil odtud na Pražskou národní třídu a jak to dopadlo, tak to víme všichni. Jsme tady zatím sami, ale ne tak úplně sami. Hlavní organizátor projektu Svobodný listopad, student, doktorant vlastně, Michal Zima. Dobrý den. Dobrý den. Nejste smutný? Nejsem, jsem jenom trochu unavený, ale smutný rozhodně ne. Co už jste zažil za tenhle týden? No vlastně Svobodný listopad, my jedeme od úterý, kdy jsme začali debatou českých expremiérů a vlastně končíme dnes, takže bylo to jako každý den 2 až 3 akce a po celé Praze vlastně s působností, no a tady to snad úspěšně zakončíme. Co je to vlastně projekt Svobodný listopad? A to je vlastně studentská iniciativa původně Univerzity Karlovy, ale posléze i studentů další vysokých škol. A my jsme nějakým způsobem chtěli, protože tady to uctění památky 17. listopadu jsme organizovali už po 3 roky, takže vlastně letos je 4. ročník. A my jsme se snažili nějakým způsobem do toho zainkorporovat více aktivit, rozšířit tu působnost, ať už kulturně nebo odborně. To znamená, že jsme přišli s tím konceptem Svobodného listopadu a to je vlastně jednorázová akce k příležitosti těch významných výročí 80 a 30 let. Projekt Svobodný listopad je dílem organizovaný, dílem se ale do něj dostávají i věci, které tak úplně pod kontrolou nemáte. Nepředpokládám, že by součástí projektu Svobodný listopad bylo i to, co se děje dnes v Karolínu. To rozhodně ne. To jsme záštitu nedávali, ani jsme to neorganizovali. A to je prostě projev svobodné vyjádření názoru jistým jedinečným způsobem, bych řekl diplomaticky, který můžeme a nemusíme souhlasit, ale je to prostě jeden z aspektů demokracie, a což je vlastně konec konců velmi dobře, protože vůbec můžeme něco takového řešit. Jo. To je známka toho, že žijeme ve svobodné zemi a vlastně je to něčím i hezké. Řekl byste jako zástupce studentů, že žijeme ve svobodné zemi bez zbytku? Tak to je otázka vždycky, co je to svoboda, co si pod ní představit a zde ji vůbec chápeme. A tak jak no, v těch konotacích, kterých je, to znamená, já bych si dovolil tvrdit, že žijeme ve svobodné zemi. Bez zbytku bych k tomu asi nedodával, protože vždycky oscilujeme oproti tomu ideálnímu stavu od v nějakých rámcích. To znamená, ve svobodné zemi žijeme, ale vždycky ta svoboda i vždycky je tam určitě něco ke zlepšování a vždycky je potřeba si to uvědomit, že ji máme, co je třeba zlepšovat, protože může se stát, že ji potom během pár dnů můžeme ztratit. Když si vezmeme oba dva listopady, 1939 a 1989, čím pro vás jsou? Tak pro mě osobně jsou jedním fenoménem, což je zdroj, řekl bych, naší národní jednoty, identity, hrdosti, jakožto českého národa, protože 17. listopad to je datum naprosto unikátní i ze světového hlediska právě pro české země, respektive Československo. Neoddělitelné dvě události, které položily základy zemi, které žijeme dnes. Takže oba dva ty listopady, 39 a 89, nejsou pro vás úplně historií? Rozhodně ne a doufám, že i to, co my děláme v rámci Festivalu svobody, což je nadřazená iniciativa všem těm jednotlivým, jako jsme my Svobodný listopad, jako je Korzo, jako je Koncert pro budoucnost a další, tak my se snažíme o to, aby to nebyla historie, ale aby to byla nějaká živá interakce, protože pokud se budeme na listopady dívat jako na historický fenomén, může se stát, že se zcela odosobní a já bych se rád vyvaroval toho, abychom viděli 17. listopad jako jakýsi muzejní exponát, protože pak hrozí to, že bychom ten odkaz a ten kontext mohli zapomenout a to může být velmi nebezpečné. Je něco, kvůli čemu by spolehlivě dnešní studenti znovu vyšli do ulic?
Já si myslím, že je. Jsou to akademické svobody, je to akademická samospráva vysokých škol, kompetence akademického senátu, to znamená to, co už bylo původně plánováno vlastně omezit reformou tehdejšího ministra Dobeše, kdy byl týden neklidu, kdy byly ty obrovské studentské protesty a nepokoje, takže to si myslím, že je stále aktuální a v případě, že by to přišlo na jednací stůl, tak máme v ulicích tisíce, možná desetitisíce studentů, na to bych si i vsadil. Dovedete si, Michale, představit, že byste takovéhle věci nemohli pořádat? Tak představit si jde ledacos. Já si to představovat úplně nechci, protože, jak jsem říkal, je to vlastně skvělá, důležitá věc, že ta svoboda názoru je v naší zemi a je tak široká, jakou ji můžeme vnímat každý den. Takže já si to nechci představovat a myslím si, že i s kolegy děláme všechno pro to, co je v našich skromných silách, aby jsme si to představovat nemuseli. Když se člověk podívá do vaší krátké historie, tak ve vašich skromných silách je zorganizovat hodně velkých projektů. To jste od malička organizační typ? Těžko říct, asi jo. Pravda, že i v dětství s bratranci nebo s příbuznými dalšími jsem byl ten, který začal komandovat a který začal mít tu iniciativu, což samozřejmě v jednom aspektu je super. Pardon. Jen si poslušte, není tady úplně teplo. Ale na tu druhou stranu samozřejmě to plodí negativní emoce, různé hádky, takže je to takový ten trade-off. No. Řekl byste o sobě, že jste takový angažovaný typ? To bych řekl. Kde se to ve vás vzalo? Řekl bych, že to byla takový přirozený vývoj. Ono obecně, to už jsem říkal několikrát třeba v té akademické sféře, když jsem přicházel před nějakými 6 lety do akademické samosprávy na ty reprezentativní orgány, tak tam byl relativně velký boj, konkurence mezi studenty a všichni se, řekl bych, i více snažili, ale postupem času ta studentská letargie do toho jako plula a dnes není výjimkou, že na dva mandáty akademického senátora na fakultě kandidují 2 lidé, 3 lidé, a co znamená, že vlastně ten tlak do těchto pozic, no, angažovanosti ze strany mladých pomalu upadá. Oni spíše vyhledávají, dle mého názoru, praktické zkušenosti, pracovní zkušenosti, škola s nimi nedrží krok, to znamená, že oni mají relativně více času na sebe a investují to tím způsobem, který jsem řekl, a nikoli tím, že by se více angažovali v rámci třeba samosprávy. No a to byl i vlastně potom případ můj, protože těch možností a působností se otevíralo mnoho a já jsem asi nějakým způsobem nastaven na to, že když vidím tu příležitost, tak se ji snažím využít a tak to vlastně postupně šlo. Nikdy bych si nepředstavil, že vlastně bych měl dělat tady třeba akce na Albertově, ale nějakým přirozeným vývojem jsem se k tomu dostal. On obecně klesá zájem lidí ani nesnad o politiku, ale o vstup do politických stran. Tam se ani podle toho našeho velkého průzkumu, který dělal Český rozhlas při projektu Rozdělení svobodou, lidé příliš nehrnou. Čím to je, když už říkáte, že i mezi studenty mizí zájem o věci veřejné? Já si nemyslím, že mezi studenty to lze takto říci, že vlastně padá zájem o věci veřejné. Ten zájem tam furt je, což konec konců vidíme na Letné, kolik je tam mladých lidí, což vidíme. Spíš jsem myslel tu přímou angažovanost. Ale to je to aktivní volební právo, to pasivní volební právo, to znamená nechat se zvolit, tak to upadá. Co se týče vstupu do politických stran, tak jak jste řekl, možná jsem angažovaný člověk, ale já taky bych, když by mi teď někdo tady řekl vstup někam a musíš se rozhodnout, tak já bych nedokázal říci, protože to politické spektrum u nás prostě je takové, že těžko si vyberete, s jakým programem byste se chtěl spojit, protože prostě vám to moc nevyhovuje. No, to znamená, protože, že to je taková i krize politických stran, krize té nabídky, a nemůžeme se potom divit, že volby dopadají tak, jak dopadají, když přijdete aspoň v mé třeba sociální skupině, zeptáte se, koho volit, tak můžeme 30 minut hovořit o tom, že vlastně nevíme a žádná volba není ideální.
slýcháváte často třeba od rodičů nebo od starších lidí, vy to budete, kdo to tady vezmete jednou po nás? A počítáte s tím? Slýcháme a počítáme, no snažíme se to mít na paměti, ale myslím si, že pořád je z čeho brát a že ta naše generace je relativně aktivní, takže o to bych nějaké jako vzdálené budoucnosti úplně obavy neměl. Myslím si, že ti mladí, že to je otázka času, kdy se to změní. Říká Michal Zima, náš první host tady na Albertově, hlavní organizátor projektu Svobodný listopad. Tady ještě musím dodat, že vy máte příjmení shodné s příjmením rektora Univerzity Karlovy, aniž byste s ním měl jakýkoliv příbuzenský vztah. Je to tak? Je to tak, já jsem rád, že jste to tady řekl, protože už se mě mnohokrát ptali novináři, a což je ten lepší případ. Někteří se neptají a rovnou to napíšou, že to je syn a otec. Fakt? Ano. A někteří dokonce do telefonu se nechávají říkat, tak a pozdravíte tatínka, takže potom ještě musím dodat, že skutečně to je shoda jména, velká shoda okolností, že jsme se vlastně sešli oba na Univerzitě Karlově. Tak pokud tady pan rektor dnes vystoupí a vy budete to vystoupení moderovat, tak byste si měl opatřit nějaký transparent, nejsem jeho syn. Já jsem předpokládal, jestli to nemám jednou konečně říct jako tak, aby opravdu jsem všechny ty, řekl bych, myšlenky na toto téma a uvedl na pravou míru. Michale, děkuji za rozhovor a děkujeme za to, co děláte. Nashledanou. Děkuji za pozvání.